Mutta rapailulle Nuan voittoon. Niki Kaller, Samse Tosperiisilla, Hirvonen, etäntä kittymässä Siliberge. 0-2, 0-17, 0-2, Niki Kaller, 0-17, domácí opět, Kuba Šťastný. Kuba Šťastný stále na dvojce, jeho soupeři nechápou. Velký boj o trojku. Takže, kdo to bude? Bude to Kaller, ale místní fanoušci tlačí do předu Kubu Šťastnýho, které je momentálně na dvojce. A i ten souboj, to třetí místo je hodně zajímavý. Mistr republiky se jmenuje Niki Kaller. Příprodou Ničova.